Ahoj, já jsem Honza Vondrouš, přijel jsem k vám z Hradce, z firmy Quadient a chci vám povědět něco o Jabu jednak. Co to je, proč by vás mohl zajímat a jednak vám chci trošku ukázat, jak vypadá. Takže, nejdřív ale co to je Selenium? Selenium je framework pro psaní automatických testů webových aplikací. Nebo jinak, můžeme jim programově ovládat prohlížeč. Tak, Selenium nám řeší podporu pro všechny možné browsery a vystavuje API pro všechny možné jazyky. Co už ale moc neřeší, je, jak právě bychom přesně měli svoje testy psát. Takže pak právě, když jde někdo psát Seleniumové testy, tak to dopadá tak, že při nejlepším zná něco, jako že existuje PageObject pattern, ale jak přesně by ten PageObject měl vypadat, nebo jak by měl vybírat ty elementy na stránce, nebo jako, kde by to přesně na sebe mělo čekat, tak to už jako si každý musí vyřešit sám. A právě tadyhle ty implementační detaily pak jako často způsobují, že z těch testů lítají nějaký stale element exceptiony, anebo prostě furt se řeší, proč se někde na něco nepočkalo a tak. A právě s tímhle vám do značné míry dokáže pomoct JAB. Nevyřeší vám to všechno, ale dokáže s tím dost pomoct. A tak já vám tady říkám, že není špatné o něm uvažovat, není špatný ho použít, a nebo když by vám vadilo groovy, tak není špatný se jim aspoň inspirovat. Tak, to ne ještě. A co se mně na něm nejvíc líbí, je, že vás navádí, jak byste právě měli svoje testy psát a hlavně ty testy v něm jdou psát snadno, velmi, velmi čitelně. Takže asi tak. Navíc je v něm hotových docela dost věcí, které byste jinak museli si napsat stejně sami. Tak, koukneme na něj trošku. Tady je, jak by mohl vypadat PageObject portálu gmc.hk, takže domovská stránka. A JAB nám umožní nadefinovat tři věci. URL, add a content. A to URL, to je prostě jenom adresa stránky, add, to je zajímavější, to je validátor, podle kterého se pozná, že je ta stránka už načtená. Takže tady se čeká, až titulek bude Quadient, mohlo by se klidně čekat nebo hledat nějaký element na stránce. A content je pak, definuje obsah stránky. Tady je třeba ten about link a za ním je closure, která ho dokáže na té stránce najít. Čeho si můžete všimnout, že když chceme, tak můžeme používat i jQuery selektory. Takže to. Tak, paráda. Když máme PageObject, můžeme se podívat, jak vypadá nějaký jednoduchý test. Když se ho přečteme, tak jdeme na homepage a když klikneme na About button, tak se dostaneme na About page. Jednoduchý, mrkneme, co je na tom trochu zajímavého. Logicky začneme ze spoda. Add je funkce JABu. Je funkce JABu, která právě čeká, až se daná stránka načte. K tomu využívá ten validátor, který jste mohli vidět na té předchozí stránce. Teďka logicky nahoru. Tu je zase funkce JABu, která jenom udělá to, že do prohlížeče nadpíše URL stránky a pak zavolá tu funkci add. Takže na tom je skvělý, že takhle jednoduše se dostanu na stránku, nemusím nikde čekat řešit žádný čekání, vejte nic. A dokonce se mi to nerozbije. Stačí, abych měl správně ten validátor. Takže to je dobrý. A co pak tam máme dál? About link click, to hovoří samo za sebe. Takže takhle jednoduše v základu můžou vypadat i vaše testy. Takže všechno tam je už připravené, jenom použijete JAB. Tak, teďka pojďme na něco ostřejšího, to už je zajímavější. A to je moduly. Většinou ty stránky píšeme z nějakých komponent nebo modulů, který pak různě na stránkách používáme a skládáme to z toho. Tadyhle v těch dvou rámečkách by mohl být krásně jeden modul a v něm je v každém vždycky label, text input a button na smazání. A vpravo je potom od toho HTML a tam je zajímavý, že každý ten modul je zabalený do divu s nějakým IDčkem. To se nám bude hodit na té další stránce. Tady je, co se dá napsat teda s tímhletím v JABu. Tak, vyčtete to zvýrazněný a říkáte si, jak to, jak je to možný, že na té stránce volám name a na něm dostanu rovnou clear button. Tak, a je to. Tak se na to podíváme do toho page objectu a zjistíme, že name
je nějaký modul typu clearable input, který vzniknul nad tím elementem s IDčkem name. Takže se mrkneme na ten clearable input, co to je, a zjistíme, že clearable input je modul, kterým je label, text input a ten náš button na smazání, který nás zajímá. A ještě je dobrý si tady přečíst tadyhle ten zvýrazněný selektor. A teďka se můžete ptát, jak je možný, že mi to funguje, když já tady vybírám jenom input typu button a ten mám na té stránce takhle dvakrát. A je to právě proto, že já ten modul vytvářím jenom nad tím elementem name. Takže ono to opravdu hledá jenom v rámci toho prvního obdélníčku. Takže když se mi mění ta stránka okolo, tak se mi tohle nemůže nijak rozbít. A navíc, když píšu ten modul, tak si můžu psát s naší selektory, protože vím, že se pohybuju jenom v tom prvním čtverečku. Takže já vím, že to bylo jako docela rychlý, ale jako cítíte, že jak to jde prostě jako na ruku, ten jab, že opravdu jak relativně složitou věc jsem rovnou v základu schopnej takhle napsat, jak krásně se mi píšou ty moduly a můžu si z toho všechno poskládat, jakoby ten framework na testování a přitom se to jako docela dobře brání tomu, aby se to zbytečně rozbíjelo. Jo, to mám dál. To je jakoby, to je nadefinovaný ten obsah té stránky a to. Zkusíme, snad to stihneme. A je to náhodou hnedka tady. Tak, a obsah, ten obsah té stránky, takže tadyhle ten element everytime, tak ten se právě v těch testech vybírá jenom, když ho použijeme. A když ho použijeme, tak se vybírá vždycky znova. Takže ono to docela snižuje i počet, takovou blbou zdornost, snižuje to počet těch style element, exception a tak. Když bychom to chtěli, aby se to vybralo jen poprvé náhodou, tak tadyhle můžeme hodit cache true, on si to zapamatuje, už pak používá furt to stejný a už můžeme ty style element mít zpátky. Tak a další vlastnost toho everytime je, že co jsem vám chtěl říct? Jo, že on... Když se nenajde, tak to hnedka umře. Takže to je takový parádní fail fast, že se hned, hele, ty něco vybíráš na stránce, ale jako, ne to, ale jako asi jsi čekal, že tam bude, ale není to tam. Jo. Když to chcete vypnout, že chcete vybírat něco, co tam fakt být nemusí, tak jenom tak hodíte přepínač, ten required false. Hlavně jsem chtěl ukázat, že vlastně všude možně v tom jabu jsou, když tak takhle přepínače, takže s tím jde napsat opravdu skoro cokoliv. Jinak, nevím, jestli jsem vám řekl, že to je napsaný v Groovy. Jo, dobrý. A jinak, a nevím, jestli jsem vám řekl, že to jenom obaluje Selenium. Opravdu to jako není nic jako velkýho extra. Fakt to jenom používá dole Selenium a k tomu Seleniu se kdykoliv chcete dostat. Takže jako prostě je to fakt furt jenom Seleniumový test. Tak. Spok, můžeš to pouštět Spokem, JUnitem, jak chceš. Jo, ale tak ten Spok je prostě, jo, to tady nemám, ale on je prostě pěkný. Tak, a tadyhle jsem vám chtěl jenom ukázat čekání, že to je prostě paráda. Když někde potřebuji na něco počkat, tak napíšu čekám a na co a hotovo. Takže to se mi hodně líbí. A teď už vám takhle stihnu rychle zmínit, teda, co mě ještě přijde zajímavý. Takže to má opravdu hodně dobrý uživatelský manuál, který si přečtete a jako tušíte, jak byste mohli i testy psát, i když o těch Seleniových testech nic nevíte. Fakt to jako navádí. Jinak v IDE to jde normálně debugovat. A IDE vám taky všude normálně napovídá, jak jste zvyklí. Potom ty chybové hlášky, to má taky výborný, že to má vychytaný, že opravdu o ně nepřijdete, když se někde na něco nenajde. A pak to řeší další věci, jako nevím, už máte hotovojí screenshotování, si nemusíte psát a má to podporu pro práci s více okny a tak. Takže když to shrnu, tak jsem vám se snažil říct, že pokud řešíte Seleniové testy, tak je dobré se podívat na jab, buď ho použít, nebo se jim aspoň inspirovat, jak ty svý Seleniové testy psát. Opravdu to psal někdo, koho ty Seleniové testy pálili. A pak jsem vám se snažil ukázat na těch ukázkách, že JEP je opravdu jako čitelný a mocný. Tak jo, jestli máte nějaký dotaz, tak 12 vteřin. Tak jo, paráda, děkuju.